Tak jo, zdravíme vás, zapaříme se z vás, zdraví. Ano, ano, zdraví vás. Každopádně, teďka se budeme určitě modlit, aby se to spustilo, protože jednou se stane i, že se... Vypadá jo? To? Ty krávo, to? Ty krávo. Ty vole, že by se to spustilo. Ty vole. Čum to. To je vždycky rarita, když se nám to povede. Akorát u Fanny ho mi nenačítá. Načítá u mě, jo. Jako já jsem host, takže já bych ho... Jo, víš, proč mi to nenačítá? Protože já ho nemám, jakoby... Nejsem s ním spárovaný. Jo, ale já ho vidím. Jo. Je 100%, takže teďka bys měl za chvilku... Ano, mě naskočila hra. Ty vole. Ty vole, po 2 hodinách jsme se konečně dopracovali k tomu. Že jsme si zapařili, vidíte, jak je to těžký? Vidíte, jak je to těžký? Přesně. Ale víš, co se k tomu hodí? Jediné slovo, ta dvě slova, jo? Víš jaký? Ne. Hustý prkínko. Každopádně. Tak určitě. Hele, nebývají tam strajky za hudbu na tom YouTube? No, jsou tam furt ty strajky. Jo, dobrý. Takže víte, boj, tak jako slumím a... Už jsem jí slumil, A, ty jsi šikulka. Ty vole, tady no, a budeme hrát, budeme hrát to, jak se jmenuje, dobro versus zlo, my hrajeme za zlo. Ale nevíš, proč tady mám 30 FPS v týře, taky máš. Já nevím, já tady nevím, kolik mám FPS, kde to zjistím? To by si musel zapnout program na FPSka, protože... No, to sero. Ale tak asi jo, tak ono většinou v tom Battlefield Middle-Earth to multiplayer vždycky byl takový nižší FPS. No tak, vem si, že to je strašně slyšitý. Hele, Fanny spát? Ne, dobrý. Nespát, to bych viděl já, že by měl spadnout. Jako první. No. Ale teď mi tady ukazoval lag, chviličku, že ho měl. Je to možný, no. Ale tak já synchronizuji vlastně 4 hráče, jako, což je jako HCčko. Jasný. No. Aha, já jsem si říkal, proč si beru Mordor, já debil, přitom Mordor není úplně až tak OPčko, jak jsem si říkal. Ah, shit. Ale Mordor je dobrý, no, trošku umě hrát. Je to tak drahý, ty vole, ten dřevorubecký srub. Co mám říkat ty, já, ty moje jednotky nám stojí 4,5 prdele. Tomu tepe říkám, že to je drahý. No, ty vole. No, to je hodně jako, paní jako prák. Tak jo, co budem dělat? No, já nevím, ale blbě, že White je s náma v hovoru. Ticho, to nikdo nesmí vědět. Chápeš, jo, to vidím v takovou nevýhodu v tom teďko. Já v tom vidím brutální výhodu. Já, no tak záleží na úhlu pohledu, že jo. Můj pohled je důležitý v tom našem případě. No, já nevím, jak vy hoši, ale bude to zajímavý. No tak hodíme na to bubek, no. To doufám, že to nebude rychlý, vole, že... že jsme se 2 hodiny spojovali kvůli 5 minutám. To ne, aby ta hra neskončila za 10 sekund. No, tak já si pamatuju, ještě že tady není Dick. Dick to měl strašně dobře hrát. Jo. Nás rozmasil, ty vole, vždycky. On ty, nevíš, co je White s Dickem? Nevím, popravdě... Tak třeba mu upadlo Dick. Ne, spíš tam... vypadá to, jako kdyby prostě... Nevím, jako kdyby... Nevím, já nechci, nechci to říct, ale... Jak kdyby, jako, by se na vás jak kdyby se po něm slehla zem, nebo jakože v té zemi leží. No takhle. Prostě z ničeho nic. To byl pařen jak svině, já to prostě nechápu. To jo, prostě... pařil hrozně, jo. No jasně, ale z ničeho nic prostě pit. A neukázal se na Skypeu. Což je docela podezřelý, buď nemá přístup k netu totálně, jeho střely. No. Což bývá určitě častější příčina než smrt. Nebo... No to teda. nebo se teda... No, ty by zase všichni pořbýval, nebo? Já? Ne. No jasně. Jen trochu. Pokud se synchrony pravidelně nehlásíš, tak už jsi pod kytkama. Ty brjo, tak to jako to bych měl něco začít dělat za sebou. No to teda. Hlavně zabít ty dva blázny. No, pravidelně jeden spam. Tak jak se snažím. Jak zabít dva blázny? To se máte povrátit mezi sebou nebo co? Jmenuji se to White a Fanny. Ano. Teď jsem byl uražen. Trošku šílenci. Urážka přijata. Urážka přijata. Co? Hele, přítel, do hajzlu. Ty kámo, boje. Já nic nemám, kámo, to je trošku problém. A, tak už já už jdu teda. No, chceš mi trošku helpnout? No však už tam běžím, vole. Myslím, že bych mohl začít tvořit. A... Jmenuje se to armáda, prý. Armádička, ale oni dobojovali docela rychle. Easy, to popadalo jak z hrušky. Ty hajzle, nebuď drzej. No právě, vole, co si bojím tady tomu. Ty jo, to bylo... Já měl pojet bobky, že s váma bude nějaký problém a ono de facto nic. No zatím ty ne. Jo, tak co se nedivím jako to.
Zatím se nám problém není. Ale počkej, Synchře, počkej, Synchře, počkej, počkej si, počkej si, počkej si. Či kde je můj boulder? Staví to, co jsem chtěl, nebo ne? Dává si škopka někde. Já jsem dal postavit. Ale prosím tě, můžeš si soustředit na ten boj? Víš, tam teďka jdu, kdybys mi jako pomohl tam. Jo, už, vydrž. Myslíš ten masakr? Kurva, kolik skvadronu tam máš, vole? Už tam jdou nějaký deventi. Ty vole, chceš mi říct, že já mám tady dvě skupiny jako u Rukaju a to mi nezabilo ani jednu skupinu těch vocasů, jo? Ale jo, už to padá. Ty vole, pryč! Ty vole, ty lučičníci jsou namaseny jak blbec. To je hrozný, vole. Díky, že mě levlíte. Moc mi to pomohlo. Ty vole. Já myslím, že to jsou... Že to je workpit, ty vole. Okay. To je... Hele, kámo, jako nechci říkat, ale ten bude snad dál. A to solo. A to solo, no, to ještě musí přijít, vole, Fanny. Což Fanny nebude. No, Fanny si hraje docela ve větším počtu než já. Fanny si hraje na písečku. To vidím. Ty vole, jde do tebe, zvládneš to. Jo, tohle ještě jo. Já mám kamaráda na pomoc jednoho. Ale já si udělám dřevorubecký sruby, ty vole, protože tohleto... To Fanny ví totiž, Fanny ví. A když Fanny ví, tak neví. Tak nic neví, vej. No, přesně tak, neví. No, já už vím. Já než se ty do té hry dostanu. No. Tak mi to chvíli potrvá, ale už vím, co mám dělat, trošku. Tak to jsem rád. Mám takový problém, že mi to bude možná stát trošku potom, že on bude mít hodně kouzel, tak tu taktiku tu radši nepojedu. Jo, tady jsou vlastně kouzla ještě, že? Já chci Legolase. Ty jsi Legosráč, že? Na to jsi Legoland, vole. No, a ten chci taky, Legoland. Legoland. Tohle je srna, Legoland, vole. Dej si Jašiš. Já radši LSDčko. Jo, tak to je jiná liga. To je přece určeno pro ty let's playery, ne? Nebo youtubery. Jo, něco musí přece, ale víš jak, ono ti to posilní, jako třeba ty úspěšnější, kdo ví, třeba trošku fetujou. Trošku si daj počoudit. Ale je funny, vole, a vy ne? Tam sereš, vole, s tím už. Já ne. Já jsem čistý jak kostelní, ne, to ne, to ježiš, to je cpil. Ten. To jsi to teda narovnal, kostel. Já jsem čistý jak hedvábí, vole. Čistý jak hovno, vole. Hej, no. Kámo, já nechci říkat tohle, ale ten Fanny mě jaký tam začíná kropit. Myslím, že tam kamaráda. A myslím, že tam není jenom Fanny. Já si myslím, že tam je jenom Fanny. Aha, není. Do hajzlu. No, budu muset zautočit na Vajta, nedá se nic dělat. Kámo, ty jsi mě už dělal před půl rokem. Jenomže mě prostě nepřišla příležitost. Ale dobrý, tyjo, na co dobře to vyšlo teďka, ten boj. Rád nevím, jestli... To udrží, že? No má mitrilový šípy, vole, no tak to já jsem hajzlu, že jo. Když má, vole, mitrilový šípy, tak si ani nešahám. Proti... Počkej, one shot, one kill, jasně, ne? Hele, teď jsem v prdeli, když má mitrilový šípy v jedničce. To nejde uhrát. No to, jako, nejde, no. Tak to bude rychlá hra, kámo, to bude rychlý video. To bude hodně rychle, já se teďka tady taky snažím bojovat, vole. Protože se mu se nedá v podstatě hrát, ty vole. No jasný, protože one shot one kill, ale pokud nemáš upgrade nebo něco, tak... Což já než já budu mít upgrade, to zase bude půl no, roku, ty vole. To jako... Why not? No nezlob se, ale on na mě útočí, já budu totálně v prdeli. Tak já se snažím toho dementa druhého zabít, jo. Já ti nebudu chodit pomoct, aby on na mě zde nezautočil. Zkus to prostě chvilku táhnout sám. No, zkusím, no. Zkus to jenom prostě. Já zatím zkusím upgrade, no, trošku rozjet, ale vzhledem k těm cenám. Ne, můj troll, proč tam běžel, kretén? Padnul. No, padnul, vole, jak idiot největší. Ty vole, to je shit. Já bych měl udělat více výroben, vole. Tohle mi nestačí. Mám více peněz než výroben. Ale on jde do mě totálně. Já jdu taky do mě totálně, ale tak já jsem došel. Já jsem došel, vole, já jsem mu nic neudělal.
Duši, vole, ne. Tak tohle je hrozný, kámo. Ty vole, říkaj, že tě dál. Ne, jako já si asi ubráním, což bylo. Já jsem si neměl brát Mordor, jako co si budem povídat, nejnamasilnější jsou elfové v téhle první verzi. No právě. Proto mě trošku jedna... jako hodí, že hraješ za elfy, no, a tak, okej. Okay. Ne, jako... si myslíš, to je ta verze, nebo ne? Je to ta verze, 1.0.0 je nejnamasilnější pro elfy. No, jako sorry, jsou fakt opečkovi. Já si říkám... Ne, oni nejsou opečkovi, jenom ty jejich lučičníci jsou opečko. Jo, tak to tako, jo. Já si říkám, proč tuhle verzi neznám. Já jsem hrál tu 1.6. Vládneš to tam. Jako zkusím já jako... Tam, já proč tam tomu hrát teďka? Já si tam jdu trošku na expit ty, hrdiny. Ty vole, hej, ten spell mě tak sere. Jediné, co mě napadlo, jediná šance pro mě je... tahleta. Zkusím, jestli mi to pomůže. Kámo, já se snažím o 106, ale jako... Dřív než začnu něco velkého produkovat, to bude trvat vole, století. No to dá jako... No jo, já to chápu. Protože já bez těch upgradeů, ale já si prostě k němu nedostanu, jako. Hele, mám tady ty. Aha, to bych mohlo jít. Hele, nechci jít mě snad pěšku. Jo. Já se vezmu ten zbytek armády a... budu se nám podívat. Ty vole, děti zabijou hrdinu! Ty vole, to je lempl na tom prvním levelu. Tak to moc nezaměšnám věšku, jako, sorry. To asi ano. Ale tak obsadíme tady ten pilíř aspoň. Zkus tady postavit věšku. Počkej, já se trošku vylepším jako své spolu... Šipi! No, naštěstí to moc... Nechci plovat, to je dobrý. Ale už mám 8 goldnou armor. Jo, brzo budu mít ohnivý šipy, ale to mi se nikdo je hodně. Já si myslím, že ho za chvilku bude mít, vole, jak má ty nitrily, jak... Aha, fuck it. A tady vykácím celý les, vole, a bude. Sadni se, backuj tam. Kam, ty vole, tady, co tady budem? Tam jsou elfové a on to dělá dobře. Tak tady máš věž, kam bychom se stahovali? Cíře, elfové. No a co, vole? Jak no a co? Když to má tu věžku s ohnivá šipama, tak to je ikáčko. Ale tak jsme tady vzadu, ty tady máš věž, tak co kam chceš stahovat? Jako nechci mít tam tu celou armádu jen tak. No a mý koňáci tam být můžou. Jo, aha, oni mitrilky, aha. To právě proto říkám back. To jako to mý hrdinové vypadly vole na jednu salvu. No to si píš jako. To je jako o tom nic. Jako připadá mi trošku zbytečný dělat na zhůli, ale mám takovou jednu taktiku, která by se mohla v tomhle využít. Tak doufejme, protože já se tady snažím jako vyhrotit si upgradeáky. Co tam s těma nitrilama vymýšlí? Já už mám to, 4 skvadry ohnivých šípů. Ale jako řeknu ti... Jak jsi? No, zajímalo by mě, jestli nemají zabraný střed takhle náhodou. Koukal jsem na to. No, já chci psa právě dočit to, aby to ten debil neviděl. aby nevěděl vlastně, co chystá. Ale, už dělám trošku větší technologii. Kámo, co zpřešel na digitál, vole? Ne, já nevím, jak se píše to. Dolby Digital? Já nevím, jak se píše jenom tobě, vole. Tady no vidím... Taky ne. To není třeba. Ale víš to. Ne, nejde to prostě. No, píšu global, no, tak jako to shit. No to ty, vole. No jasně, vole, global, jsi posral. To má být jako taktizování. Ale každopádně, když se podívej se na mě, já už mám trošku... Tak víš co? Počkej. Přijdu na to, jak pinkovat, sakra. Potřebuji tak jak pinkovat. Můžu ti poslat prachy? No, já jsem zjistil. No, zatím nepotřebuju. Já vím. Upgrade, hajzle. Hele, něco se tady rýsuje.
To jsou ti. To, aha, aha, chápu. Jdeme na Tutanchamona. Nevím, vlastně to pod ním myslím, ale... Já tam pošlu něco, ale taky tam nesměřuji všechno. Ty vole, oni mají katapulty. Já jsem na ně zapomněl, že to... Ty vole, oni jednou vystřelili a mám po hrdinovi! To si děláš zič! To snad ne. Ale počkej. Technologie už se za chvíli vyplatí. Počkej chvíli na moji technologii. Však čekám na tvojí technologii, doufám, že bude převratná a úplně awesome, vole. Protože jestli nebude awesome, tak... Go home, mate. Ale musím udělat trošku pomocníků trolů. Ty vole, když nevím, jestli ty trolové, vole, k něčemu budou. Nevím, možná jako na dálkovku, víš, jako útoky. Tak si to nám znič, prosím tě, když s tím katapultem se jim posarou z toho. Je dobrý, že zase máme výhodu, že oni nepojedou moc to. Ty elfové, víš jakou myslím taktiku, že můžu dělat? No, asi vím, no. Asi mě to došlo, mate. Jenom, tak že co? Já mám hrdiny jako na hovno docela, já tady mám, vole... Já taky nemůžu dělat hrdiny, protože mě sejmou, jo. Jako sorry, ale když tam ale co je ten Mount of Sauron? Vydrží? Ne, nevydrží. To je... Co to je? To je useless. Hele, takhle. Kolik je maximální popka? Levo dole to máš. Já jsem na maximum. Já jsem přes maximum. Co levo dole mám? Levo? To se... Jo, ty command pointy. To je popka. Command pointy jsou popka. Jo to, ale kolik je maximum, to asi nevíš, viď? Maximum se odvíjí od podle toho, kolik máš těch... No, jako kdyby těch jatek, víš co? Jasně. A to se to odvíjí. Tak, to je dobré vědět. Tak co? To čekáme bohu jak dlouho, jako. No tak, aha, takže mi to nezvýšilo popku, jak já už mám na maximum. Ale ještě mě napadla jedna věc. Co tady postavit? Víš co, tady jak jsme. Ale budeme bohu chvíli šetřit. Já oni tě nás držím v rozkaší, jako to si myslím já, jako. Já hlavně už mám jako skoro většinu věcí jako vylepšených, jako. Ty vole, útočí na mě ze zhora. No, to jsem přesně čekal. Tak já ho... A posílá na mě salvy. Jo. A ničí mi věže, vole, entama, no tak tohle bude trošku problém. To je trošku větší problém. To jsem nadšenej, protože ti elfové takhle to je hrozně lepé. Já mu je zapálím. Zapal mu elfíky. Ty vole! Čím je chceš asi zapálit? Katapultama. Tak to zkus teda. Kámo, jak to teďka laguje. No, super. Skončím na moc levu. Budu potřebovat hodně velký, jo? Však co já tam dělám asi celou dobu? Výborně. Už jdu do nich katapultama. A vším, co mám. Tak jo, bubeníku, už seš. Už mám salvy. Musím jo, udělat víc. Já musím produkovat jednotky, nezapomenout. A docela jako, že na to, že to jsou elfové magoři. Musím sejmout tu věž okamžitě. Tak už, aby to bylo. To je ta nám to docela drtí. Už bude dole. Jde na mě, blbec. Počkej. Dělá mě druhý, já mám velkou část armády u tebe, takže jako... Ty vole, tak ty si musíš rozhodnout, co uděláš. Já? Ano, buď půjdeme útok. Já ti tam trošku podpořím kouzlem. Podívej. Jsem ti dal... Ty vole, ne! Tady dole,
Tak ty, Ježíš Maria! Víte, já nemám katapulty tady. To je jedno, ale mě utočí Fanny, vole. Tak ti tam posílám salu. A už nemám prachy na to, abych dělal upgrade. Ježíš, on tam na ty vole, tady ty lidi mají. Ale střed si necháme. On tam má malý vydrž, střílí nám po nich. Vydrž chviličku. No, tak to mě dřív chcípne všechno, okej, okay, okej. Tyhle, ten má jenom ty archery, vole. Všechny cílnou zálevy nemusíš dělat na to, abys vyhrál, jako. Tyhle, střílejte něco. Já si myslím, že to dělá neúspěšně. Oni těma archerama zasranýma rozkylí. Tyjo, tak staní ty kata, ne? A co tam stojou? Ty vole, kámo. Proti těm hrát, to je ty vole. Jako proti Fanymu ještě bychom možná zvládli hrát, ale... Proti tomu se těžko hraje, vole. No proti jako tomu to se nedá, jako. Ty oni mi zabili, vole, na zbůla. To během sekundy. Však právě, no. To je zbytečný já hrdiny, úplně jako, to vynech prostě, vyloženě. Ty oni rozklepe jenom na ty postrance. Ale já, ty mý archeři, kámo, ty než kým doběhnou. Však oni mají range, to je hrozný, vole. Ale ubránil jsem se nějakým zázrakem. To buďme rádi. Ale ty vole, kdyby měli vrky, tak ty je sejmu. Ale tady nemají žádnou rychlou jednotku, tyhle magoři. Já můžu dělat jako kdyby vrky nebo něco takového, ale mám strach, že to dřív prostě sejme. No. Jako zkusím to, až budu, já mám zase plnou populaci už. Já mám tak velkou produkci, že prostě furt jsem na 100 let. Každopádně, jako obranou formaci použiju tohle. Ale musíme jednou prorazit, nebo prohrajeme, hotovo. Jeden nebo druhý, vyber si teď. Řekni to nahlas, prosím tě. Neříkej to nahlas. Každopádně, ty víš asi to neříkej nahlas. Ty víš, co bude asi nejspíš. No, schudnější? Nevím. Co myslíš, že bude schudnější? No já budu trošku trápit. Jo. A ty asi víš čím. OK. Ale ty vidíš, co dělám na mapě teďka. Ty to vidíš. Já ale se musím trošku opevnit, jo? Taky. No. Ale koňáci. Já vím přesně, co dělají, no. To bylo taky součástí mého plánu, nemalého, nekalého. Ale to asi už nevyjde jen tak. Kam jdou tady tyhle z té hnutky, jsem? Ježišmarja, hýbe se někde velká armáda. Kde? Jak to víš? Nevím, někde, protože se začal sekat hra, jakmile se seká hra, to znamená, že se jednotky pohybují. Jednoduchý, poznáš to. Jo. Byl jsem prozrazen, ústup. Na prčic, už ani armádu nemůžu pohnout, vole, aniž by... Tak mě zajímá, jak se píše... jako jenom tomu danému hráčovi. Nevím, taky, vole. Chtěl ale bych to tady že jakmile je vajit v tom hovu. Já jsem šel do Windowsu umělem, tak já vyhodím vajta. Ne! Počkej, toho si nevyhodit, jak se to vyhazuje. No radši ho vyhoď, jako on nic proti, ale... Já teďka právě zkouším, jak se píše do Olčit. Ale je lák, jo, jak si ve vinech. Aha, tak já do zpátky ani ho nevyhodím, protože nejsem zprávce té skupiny. Tak já nemůžu jít kvůli nahrávání zase důvod. No. Ale stejně, já mu to nepíšu, já jsem mu za celou hru nenapsal ani jednou. No to je jedno, ale ty nás slyšíš, ty víš, kam máš pohybovat s tou armádou. A to je rozdíl. Já mu nejdu pomoct. Jsi sám. Já už jsem od něho i ty lučišníky stáhnul svoj. Že jsem dostal tady těžce zrektováno. No. Čemu mi je heavy armor, když to nemůžu upgradeovat? U těch blbců. Tak asi ne u těch, ale u těch, co děláš takového toho stanu. Jo, Haradrimy, jasně. A ty jsem úplně zapomněl, že je můžu. Hej, a to, že máš umění jednotky, tě asi nezajímá, že? Kde? No, máš umění jednotky. A jo?
A kde je bubeník, tyhle, to... Tam stojí a o co jsou tam? No tak to bere jako takovou rezervu, kdyby náhodou. Tak to je rezerva, okej. Ale tak jako už budeme něco dělat, nebo co? Jo, budem. Já si uvařím kafičko, jo. Prosím tě, víš co, vypadní. Normálně vypadní. Mám bubeníčka, kde je? Nikde. Každopádně šup. Počkej na moje ty. Na moje šéfiky. No počkám, ale... Ale ještě počkej na jednou šéfika, co dělám. Brzo bude, aha, nebude hodně, ne, já musím něco... Ne, oni to. Já ho nebudu mít, musím zabít jednotku, no tak nic, tak jdem. Koukám, že nám jde někdo naproti. No, oni jdou to, oni jdou po jako našem, že? Respektive pomalu. Hlavně mi krejí moje... Tak kurma, co? Chceš? Nechceš? Všechno, teď, hned. A pětistovka dole. Ty vole. Pacha šípy. Já vím, ale to je mimo mě naštěstí. Střílejte, tyho lučišníci. Enti. To by volal za stromečky tady, vole. Viděl. To mi podává nějaký aury, vole. Teďka nevím. Jo, půl jsi mi říkal, že nějak chci pět, no? Ne, můj trolák. Hele, mám pomoc docela důležitou. Už letí. Už letí? Ty jsi řekl slovo letí? Jo, kámo. Můžeš mi říct, proč děláš letecké jednotky, když hrám je proti elfům? Ne proto, aby bojovala. Ale aby je trošku ekonomicky zničil. Ah, I see. Ale sej mi ty koňáky. Já se snažím, víš o to, co robím. Ekonomicky je trošku potopí. Kurva. To má zrovna věž, to se mi nelíbí, musím trošku obejít. Ty kato tam, vole, tohle z toho, to je úžasný. Ty kam jdou? Ty tví. Ty jsi opustil. Ježiš, Aram, ne to! Nekomentuj to! Nekomentuj to prostě. Dobrá. Teďka jsem se snažil udělat něco, co by nás mohl zachránit. No ale šup, udělej to. Jak to, že ta jeho farma posledná nás střílí? Každá farma střílí. Ještě na určitým levelu. Ty jo, mu to nezničím, ty vole, leď. Chci mu zachránit. To je shit, vole, tohle, to fakt, proti těm elfům bojovat, to je nesmrtelné. Ty vole, ptáci jo. Hej, prostě mě vypadni od tam, no. Ty vole, nevypadnu. Lej, ty kreténe. Lej, ty kreténe. Co počkej, vím, počkej, vydrž. No to je jedno, to bylo úplně zbytečný. Nebylo. Proč ne? Hele, nemáš tam archery proti sobě už, oteď se. Na co, seru na to. Já mu ničím budu. Já mu je všechny sejmul už spelem. No tak jdem do něj, ne asi. No ty vole, kdybych měl nějaký jednotky. No, tak ty nemáš ani reprodukci žádnou skoro. Když on je napad ze zdola uchu. Mi to tady vymizelo ještě. Já jsem tam nějakým zázrakem přežil. No. Reprodukci mám, ale malou. No, tak to si musíš snažit dělat větší, mnohem větší, čum na mě, už mám zase plnou populaci. No, to je špatný. Kurně, já těch elfů fakt mám dost. Okay. Trošku tu malej help ti tam pošlu. Kurva, tak to udělej! Ne! Vyspeluj to! Vyspeluj to! Jo, dobře. Malá pomoc trapná, ale tak... Ale jo, to se počítá. Kamu ty olfové, to je hrozně opečkuji. Jsou to magoři. Ty vole, já jsem schválně kvůli tomu dělal vrky a nic se mu nezabil, prakticky. Ale tak zase jsme odhrnuli pozornost jinam.
A tak jestli jsi něco mezi ním dělal, tak tím lépe, vole, ale jestli ne, tak to bude useless. No už se to dá nafídili. Jako promiň, ale ty elfové jsou absolutní. Oni nepotřebují jinou jednotku než lučišníky, jako. No, já to tady v té verzi. Tady v té verzi nepotřebují vůbec nic jiného. Oni jim stačí dělat jenom lučišníky a mít nitrilový šípy. Nepotřebují ani armor, vole, to je jim hrozně. Armor, nitrilový ještě, vole. Zase jsem plná populace, jako OK, ale... Fan jo, asi už jen tak teďka nedobije roku, nebudu mít podporu tvých kata. Takže jedni co. Máš jednotky? Přátoru, nějaký dělám. Máš jich hodně? Mám jich už docela dost. Tak se děje, co se děje. Co se děje, jo. Vidíš. Jasně. Tak. Ale, mám problémek. Nemůžeš to trošku zbavit. Hnedka. Ale nemáš tam. Polepšíme. Ty vole, doufám, že to vydá! Jo, vyšlo to, pěkně. Tak. Hej, má Legolent, má Legolent. Ty vole! Tak. Vyšlo to! Jdem dál, šup! No však, co děláme? Dělaj, pojď! Už tam vedou další jednotky. To je dobře. Dobře. Need help. Trošku dáme to komičnosti. Já sice hraju za OP stranu, ale vůbec to neumím. A tady se to právě projde. Jednou nám trvalo, než jsme se někam dopracovali k tobě. Chápeš, než jsme se jako dopracovali tak, že jsme prorazili tvoji prostě fakt brutosáckou obranu, jako to sorry. No to jo, ty vole. Ty lučišníci jsou magoři. No já vyčkej, uděláme to znova, nevadí. No, znova. Já už utočí na mě ten druhej, vole. My jsme si přesně mysleli, že stále. Hele, už bude po problému, kde má hodně toho? Já tě posvobodím. Já nemám žádnou defensi, jo. To je dobré. Hele, osvobodil jsem tě, čum na to, myslím, že to zvládne. To zabít ho, tady toho debila. Hele, já jsem mu trošku upálil, tam nahoře. Jo, já tam pracuju taky. Já jsem tam poslal Vormku. Ty krávo, ty jsi master, vole. Se pozral. Valíš teďka, tohle bylo moc pěkný. Úplně nádherný, kámo. Ty doufám, že nebudou mít nemrtváky, ty vole. To doufám, že ne. Já jsem skončil, vole. Ty skončil, jste pravdu, vole. Jo, ty vole, nakonec, ale přece jsme porazili elfy, vole. Ty krávo, vole. Hej, ještě, že jsi tam nechal ty kata tam nahoře, vole. Ty vole, on totiž tam na mě útočil předtím. Já jsem viděl, že něco to, a kdyby tam nebyli. Ne, ale jako, že jsi u mě nechal ty kata, ty to taky ochránili, vole. Ty vole, čas by defeat, jako... rychle na vany, jo. Já jsem si mohl postavit ale hlavní budovu, jak to, že se skončil? Protože už jsi neměl, jakmile nemáš hlavní budovu, tak jsi mrtvej. Ale teď jsem ji stavěl. Aha. Tak pozdě, nemáš ju. To je shit. Fakt, jak tohle člověk nemá... Ty jsi dal za operasu, vole, a udělal si úplný hovno. Ty vole, on tady postavil věže? A neříkal jsem to. Rychle zničit. Ty vole, katapult ještě. Ničit, vole. Hej se na to, že to budeš ničit, vole. Prostě to obejdí. Normálně obejdí se na to. No, já to budu mít takhle zničený. Aha, on tam má všude ty kata, vole. Tak to znič, prosím tě, on tam má kata. Já mu půjdu na to ještě z druhé strany, víš co. Kolik vy máte maximální popku? 875, teďka. Já jsem to nemusím předpadesát. No. Jo no, my jsme, když jsme tě zničili, tak se nám zvedla popka, že jo? No, ale. Ještě si mi teďka zvedla, takže já proto ještě zjímete, vole. Ty vole, jak jsem to udělal tu věž ústý, ne? Škoda, že... Stačí zničit tady tu a pak jim už ten katapult jede na to. No proběhem, vole. Ty krávo, to bylo štěstí, vole. Ty vole, zítra vydáme videjku a bude to dobrý. No právě, zítra to bude... Ty vole, kde se tam vzali ty hobiti? Na mých 5 katapultů! Ty vole, už tam byli. Počkej, toho zachráníme. Jo, ale už to strach nemá. To už strach nemá, hele už mám 900 popky.
Nevím, jak, ale mám 900 populace. Vykatapulti, hobiti, mi něče katapulte, hobiti zastraný! Já se snažím do prdele. Vykatapulti! Moje technologie! Jo, tak to ty říkáš technologie, já myslím, že upgrade za technologie. To bylo právě skrytý název, já jsem říkal, že sleduješ. Jo, tak jsem nesledoval úplně, no. A nesmí, nemusíš mít ničit moje drahé jednotky. No, promiň, no. Však vy máte nejlevnější ve hře. Nemám to. Ne, synchro má nejlevnější, moje jsou nejdražší snad. Jako sorry, ta jiné full upgradeová jednotka stojí tady 1200, vole. Ty ono to ještě střílí tady ta věž pochcená. 3, 6, 9, no tak jako to každá takhle. 1200 stojí i ty elfové, že jo? No tak u elfů stačí jeden upgrade, to sorry, ale to jinak nejde. No, Ochu, pošoupni je trošku dopředu ty svý bojovníky. Tady vidíš, že ne. Tak to byla chyba tvoje, vole, že jsi to postrál. Co? Jak mám hrát jeden versus dva, ty řekni. To je ty hra Dreamu. Oh shit, katapult. Hele, pojď mi helpnout. Však to tam dělám, vole. Tvoje chyba byla, že jsi si nepostavil turety. No, postavil jsi z turetky, nedělal z kata. Potřebuji trošku kata. Helpa, jsem tam potřeboval. Už tam čím, počkej. Už mám jenom jednou kaťaka. Neboj se. To pojď mi říká. Ty vole, ty je takový defensek má, hajzl, ne? Prosím tě, zničím, vole, jak no jasně, že to zničíme. To už nemá šanci, vole, na to budu mít až moc silný jako na to blbečka. Ale i tak, hezký to tam má. Jako to jo, a prorvali jsme zeď, jo, super. Čemu zničit ty věže? No co, proběhneš dovnitř, to zničí, jo. Prostě kibuští. No tak ty máš army, vole, já žádnou nemám, to je ten... rozdíl. No já mám fakt armádu, no. Já ji teďkon formátuju. Já formátuji to tam co nejlépe. Aha, já jsem hezky vevnitř, vole, teďka mi to doběhnou vrci. Takže jako nesera. Já bych ti poslal help, ale... Nemusíš mi dát další armáda. Já ho tady zatím budu trošku... Dááááá, můj katapult! Ty vole, tvůj kata mě nesere. Jo. Já už mám takovou produkci, no, takže mi to nesere. Tady mám ho pěkně dlouho, než to tam smyšlet. Tak jo, letíme, kamaráde. Tak jo, ale budu potřebovat fakt potvor tvojí armády, protože... Už se mi trošku naschromážila. Protože... jsem vážně jako, dostal jsem se dovnitř, ale neudržím ty jednotky naživu tak dlouho. Musíme se schromážit před branou. No a pak tam nahodíš kata, to. Ocenil jsem význam hradek. Jinak každopádně rozbuduj si víc ekonomiku, jestli potřebuješ. Kámo, všiml jsi na Vajta, co dělám? Na Vajtově, a jo? No. To jsi mě trošku předeběh. Kámo, já myslím to. Ne, proč tam letí kretén do hajzlu? Já jsem si to neuvědomil. Do hajzlu, moji prachy jsou v hajzlu. Ale udělal větší díru v jeho hradbách. To je hezký. Okamžitě jí zadělává. Nemá šanci, kámo, to nejde. Jsou mi katapultíci. Ale proxička, kdybych měl hradby za ty elfy, tak se přes ně ani nedostaneš tím. No, to by, kdybych měl gobliny, tak jo. Jako sorry, kdybych měl gobliny, tak jo. Ne, že postojíš hradby za to věže. No, nikdo laguje, nikdo šel do jinu. Vzhledem k tomu, že do té věže se mohou narvat dvě čety, tak jako to by šlo... No, jenom že mám mountain troll a ten střílí dál než elfové. Takže mi stačí udělat dva mountain trolly a potom tě jsem udělat mumakýly na něj, ty vole, ty by byly dobrý. Ne, mumakýly na hovno úplně. A tak to bych měl vzadu v záloze nějaký... Jako na elfy rozhodně ne, já myslím na tohle. To by bylo lepší. To spíš ty kata, jenom tam nadspí. A to trvá trošku stání dozadu, ten půjde až jako druhá vlna. On nesmí první, on nesmí ničit, on prostě musí bojovat čistě na jednotky. Hlavně na koňáky. Tak ten troll jako... běží další, jako co to? No to je no, tak koncertní produkce, no tak furt musí být, že jo. Chceš prachy? Co ti mám ještě, ale... Tak jsem měl dost. No a nevyužil si, no. Jako no tak už tady mám jako tři prdle, vole. Tady všude výrobný, víš co.
Ten to strašně dlouho nehrál, no. Jo, všechno. Tak jo. Ale to bylo dobrý, bránil si to. Ještě tady nejsou mý katapultíci, ale už tady brzo budou. Jo, jo. Tak já mezi nimi si lepší už jo, budovy na výrobu jednotek, abych produkoval. No já brzo budu mít Wormsku taky, takže... Budeš jim Wormsa? Nice. Ale ještě to chviličku potrvá, tak... Mí střílí mi tam něco. Nemáš oko? Nemám oko. Tak já se na ně mrknu. Víš, co je zajímavý? Čum? Že... Ale má tam Faramira. No to. Ale už dostal od katapultu, mým bokem. Debil, to je. Co je zajímavý, majte? Že... Ač střílí, střílí! To prdele! Ultra detailech, jo. No. Žádný lagy sice nepozoruju, ale stejně to vypadá úplně hnusně v té grafice. No tak, víš, jakým to je engineu? No nevím. Moc to tam nemá, dem. Diesel, dem, nic tam nemá. Dem. To je na stejném engineu úplně. Proto to vypadá tak hrozně. Ano. Úplně stejný to je, to nic jiného není. Všechno, a proto ty matky jsou tak skurvený. Herma, Faramira, nejsou. Nedají se pořádně ovládat. No. Ale jako jednotlivci bojují úplně lépe, že jo? Jako bojový styl jo, že když tam vystřelí salvu, takže popadají, jo. Ale já nevím, co ty tam děláš, synchre, ale děláš úplný hovno. Synchre. Mě jste dobili jenom protože jsi to uměl ty. Takže já neměl defense, no, je to sere. Že dělám hovno, jo. No sorry, ale tak zničí ty hradby nějaký. Jo, promiň. Já jsem si sešel věže. Vím, že jsem zničí ty hradby, abych já mohl jít do víc chvíli už. Jo, už jdu. To je jediný, já mám jenom tvý, který vydrží. Já se postarám o to, co je tam vevnitř a je to. Hele, už hradby jsou dole. No, výborně. Tak běží tam trolové. Tak, výborně, trolové mají přesně teď. Nice. Pěkné. A už jdu dovnitř. Tak, aby to bylo lepší. Zničím koňáky, teď si dáme bonusy, aby se neřeklo. Jo, ty zhodí Wormsa, nice. Já se pohnu sem, protože tam je Wormsík. Tam dám si rally pointy, spojím si. Doboje. No, to je silný hombrý. Ten troll je hodně masí, počkej. Říkám, troll nesmí na budově. Hele, už brzo budu mít Balroga. Budeš mít Balroga? Ještě 4 pointy. V kterém díle Lord of the Rings se objevil ten červ? Žádný. Ve filmech ne teda, aspoň. Nevím, co jako knížky, no? Chobotnice se objevila, to jo. Jo, to tam je. Ej, synchře, stojí ti trollové. Kde jsou? Na mě jdou úplně dole. Jo, už běžej. To se musí využívat, dokud to jde. A máš nějaký kata? Mám. Tak jdi na hlavní budovu a zničit ty katapulty, protože to je něco, tam asi jednotky do toho. Tyjo, to by se mi mohl hodit Balrog na to. A nám, když tam doběhneš nějakou rychlou jednotku, tak já bych tam mohl hodit toho chopotňáka. Počkej, jo, já tam doběhnu s těma. S trolama, trolové to zničí hned. Všechno. Když tak vidím ty armády, já si to mohl úplně v klidu vydefit ty dva. Postojím si. Ty trolové to hned sundaj. Podporu fontány, té sochy, jo. Sochy a fontány, no. Byste se přeze mě pak nedostali. Ale ten troll to sundá, co je všechno na to? Já tam dám ještě kubotničku. To se ti vyšit. Hele, to padne rychle. No to je úplně, hele, já mám 20. Ty vole, koňáci mi zničili katapulty, ajaj. Ajaj, já už jdu do nich. Čekaj, já mám tohle to jen stejné tuky. Ty mám všechny. Počkej, mi si tady zase něco naskromážilo, ne naskromážilo. A Balrog nebude a do hajzlu. Jak to, že ne? Ještě ne. Jako, a taky ho dobýváme dlouho na to, co má. Počkej, anebo použiju meteority na to jeho budovu. No. To spíš meteority dej na hlavní budovu a je to vyřezený tady. To už mám zase plnou populaci tu. Ok. Ty, ale mi tam teďka rozkašle všechno. Já použiju tady věž.
No. Trošku je za straším okem. Já mu zničím výrobní budovy a už mluvím Balroga nebo druhá. Já se mu dívám na ty. Dívej se mu na jednotky a už to vidím. Jdi mu do hlavní budovy. A co do hlavní? Potřebuješ se zbavit, aby nevyráběl už. To je jedno. Počkej, on má ještě někde jinou. Tak to musím udělat šéfika na Nazgulovi. Tak já si zavolám draka, no. Protože on má někde ještě jednu. Nevím, kde teda. Já to jdu zkoumat. Zavolal jsem si draka, tak se snad popovídá hezky. Ty ale dobře se umí bránit. Což jako to stopro. Cože to? Což jako celo toto, jako 100% jsem měl kolu, co s ním bránit. Fany umí, čeče. Cože? Fany umí. To jo. Kámo, ten drak, to je opečko, mimo. Taky. Dívej si, on nic taky loje budovy, prostě. No jasně, ale moc dlouho nevydrží, ale jinak ty vole... Ty on bude mít, víš, kde bude mít hlavní budovu. Bude. Tam u toho obelisku nahoře. No, nebude. Co by tam dělala, vole? Ty vole, no tak mi řekni, jak to, že ještě nezhed. No, protože má tady ještě hlavní ty. Jo, on má bránu, no, musíš tak to jo. Jo! Tak jo, mějte se. Mějte se, čus. Zdar.